V této úloze je naším úkolem spočítat všechny parciální derivace této funkce až do třetího řádu. Teďka, co to bude parciální derivace do třetího řádu? My máme obecně nějakou funkci fxy. My jsme si představili pro tu funkci parciální derivace. Byly to parciální derivace podle proměnné x, tedy parciální derivace podle proměnné x, pak parciální derivace podle proměnné y. To jsou parciální derivace prvního řádu, tedy první derivace. Ale my můžeme pokračovat dál do vyšších řádů tak, že budeme dál parciálně derivovat. Tedy když obdržím parciální derivaci podle proměnné x, tak tu znovu můžu parciálně derivovat podle proměnné x, tedy dvakrát ji parciálně zderivuji podle proměnné x, nejdřív podle x, potom znovu podle x, no a pak ji můžu parciálně zderivovat, tu derivaci podle proměnné x, ještě podle y. Takže jednou ji zderivuji podle x, takže xx, a jednou podle y, takže xy. To stejné můžu udělat tady. Takže tady jsem měl parciální derivaci podle proměnné x a zderivuji podle proměnné y. A potom ji vezmu, tu parciální derivaci podle proměnné y, a zderivuji ji znovu podle proměnné y. Vždycky mám dvě možnosti, podle proměnné x a podle proměnné y. A tohle jsou pro nás parciální derivace druhého řádu. A úplně stejně bychom mohli pokračovat do parciálních derivací třetího řádu, tedy že parciální derivaci podle proměnné x, x můžu zderivovat ještě jednou podle proměnné x. Stejně tak parciální derivaci podle proměnné x, x můžu zderivovat podle proměnné y. To stejné tady. Tuhle parciální derivaci x, y můžu zderivovat podle proměnné x a tu stejnou parciální derivaci x, y podle proměnné y. Stejně tak tady, parciální derivaci yx nejprve podle proměnné x, potom derivaci yx podle proměnné y a nakonec podle yy podle x a pak podle yy. Takže tohle všechno jsou parciální derivace třetího řádu. Když si uvědomíme, máme vždycky dvě možnosti, podle proměnné x a podle proměnné y. Tedy když mám původní funkci, tak mám dvě možnosti, buď to podle x nebo podle y. Když mám tyto dvě derivace, tak u každé mám dvě možnosti, takže dohromady bude 2x2, tedy 4 možnosti na derivace druhého řádu. No a pak krát 2, protože u každé derivace mám znovu dvě možnosti, tedy dohromady 8 derivací pro třetí řád. A úplně stejně bych pokračoval dál pro čtvrtý řád, pátý řád. Čtvrtého řádu by bylo 16, pátého 32, šestého 64 a tak dále. Takže by to celkem rychle exponenciálně rostlo. Takže když máme tohle schéma, tak teďka už pro nás nebude problém vytvořit ty parciální derivace vyšších řádů a všimneme si jednoho zajímavého faktu, který si zobecníme. To uvidíme za chvíli. Že nebude tak složité to všechno spočítat, ale nejprve parciální derivace podle proměnné x. Tak když parciální derivace podle proměnné x, tak mám 4x na třetí, teďka minus 4y na třetí, protože to opíšu a derivace x je 1. Tady mám derivace x na druhou je 2x, zbytek opíšu, takže mám 8 krát 2x je 16xy na druhou, derivace minus 2y je 0, derivace 3x je plus 3. Parciální derivace podle proměnné y je, tohle je 0, úplně zmizí, derivace, tohle je pro mě konstanta, derivace y na třetí je 3y na druhou, takže mám minus 12xy na druhou. Tohle derivuji podle proměnné y, což je derivace y na druhou je 2y, tedy mám 2y krát 8x na druhou, což je plus 16x na druhou y. Minus 2, protože tady derivuji y1 a tohle všechno jsou nuly. Takže mám parciální derivace podle proměnné x a y. Teďka parciální derivace podle proměnné x a znovu ji zderivuji podle proměnné x. Takže znovu tentokrát se dívám na tento výraz a tento výraz budu parciálně derivovat podle proměnné x. Takže y je zase konstanta. Takže mám derivace x na třetí je 3x na druhou, což je pro mě dohromady 4 krát 3x na druhou, tedy 12x na druhou. Tohle je pro mě 0, protože parciální derivuji podle proměnné x. Tady mám 16y na druhou je konstanta krát x, to zderivuji, to je 1, takže plus 16y na druhou. Tohle je 0. No co bude teďka parciální derivace té parciální derivace x a teď tentokrát podle y? Tak, tohle je pro mě 0, tady
mám derivace y na třetí je 3y na druhou krát minus 4 minus 12 y na druhou. Tohle podle y, tak y na druhou je 2y krát 16x je plus 32xy. Tohle je 0. Takže mám tyhle výrazy. A to stejné budu pokračovat dál. Tedy parciální derivaci podle y, tentokrát zvolím podle x. Takže tohle jsem tyhle mám hotovi. Teďka jsem spočítal tyhle dvě a teďka chci ještě tuhle, takže a tu poslední samozřejmě a pak ještě třetí řád. Takže teďka se dívám na parciální derivaci podle proměnné y a zderivuji podle proměnné x. Takže mám minus 12y na druhou plus, teďka derivuji x na druhou jako 2x, takže 2x krát 16 je 32x krát y, takže plus 32xy. Teďka parciální derivace podle y, znovu podle y, takže mám tohle derivace y na druhou je 2y, tedy mám minus 24xy. No a tohle podle y je plus 16x na druhou. A zbytek je 0. No a když si všimneme, zajímavý fakt, fyx je to stejné jako fxy, tedy tyhle parciální derivace jsou stejné. Je to náhoda, nebo to bude platit vždycky? V tomhle případě to bude vždycky platit, pokud budou ty derivace spojité, parciální. Jak to zaručím? Tak my, když jsme hovořili o spojitosti té naší funkce dvou proměnných, tak jsme si řekli, že pokud ta funkce dvou proměnných bude tvořena z těch základních elementárních funkcí, respektive z jejich součtu, rozdílu, podílu, součinu a složení dohromady, tak máme zaručenou spojitost v každém bodě, kde jsou definované. Tím pádem mám zaručenou i spojitost té derivace v těch bodech, kde je ta funkce definovaná. Takže pokud budeme mít ty základní elementární funkce, jako jsou třeba tyhle, respektive funkci dvou proměnných složenou z těchto základních elementárních funkcí, tak to vždycky bude platit. Tím pádem, jinými slovy řečeno, vždycky, když budete mít nějakou funkci, která vypadá úplně normálně, klasicky, jenom se tam střídají proměnné y a x, tak to bude platit. Kdyby to byly nějaké funkce podivně definované a trošku divně vytvořené, tak tam to obecně platit nebude. Takže obecně to neplatí, ale pokud máme spojité parciální derivace, tak to platit bude. Takže to můžeme poté využívat. Tím pádem v tomhle případě, jelikož mám polynom, tak ten je spojitý na celém definičním oboru, což je celá rovina R na druhou. Tím pádem všechny parciální derivace budou také spojité, tím pádem to bude platit. Co to pro mě znamená? To pro mě znamená jednu značnou výhodu. My si nejprve spočítáme to všechno a poté o tom budu hovořit dál. Protože když si všimneme, tak parciální derivaci podle proměnné x znovu podle proměnné x musíme spočítat. Tyhle dvě budou stejné, protože je to obojí druhého řádu, obojí podle x a podle y, i když jsem otočil pořadí, ty budou vždycky stejné. To stejné bude platit tady. Tady mám parciální derivace třikrát podle x. No, tu musím spočítat. Ale tady mám x, x, y, x, y, x a yxx. A tyhle všechny budou stejné, protože jsou dvakrát podle x a jednou podle y. A když jsou dvakrát podle x a jednou podle y, tak budou všechny stejné, tedy stačí spočítat jednu. Tedy musím tuhle spočítat, tuhle nemusím, protože budou stejné, tuhle spočítám, protože je podle x a dvakrát podle y, tuhle nemusím a tuhle jo. Tím pádem pro parciální derivace třetího řádu, kterých je 8, nemusím počítat všech 8, stačí spočítat 4, protože všechny ostatní podle toho odvodím. Ale my to nebudeme předpokládat, my si to ukážeme. Takže nejdříve budeme mít podle x, podle x, podle x. Takže se dívám tam, kde mám dvakrát podle x, to zderivuji podle x. Takže derivace x na druhou je 2x krát 12 je 24x. Teďka podle x, podle x, podle y. Takže si dívám na to stejné, tohle zderivuji podle y, derivace y na druhou je 2y, krát 16 je 32y. Mám teďka x, y podle x. Co budu mít? Tak dívám se na x, y a tohle podle x, takže mám podle x, tohle mi zmizí a tady mám 32y. Protože tohle derivuji podle x. Teďka to stejné zderivuji podle y, takže budu mít tento výraz zderivuji podle y, tedy mám minus 12 krát y na druhou je 2y, krát minus 12 je
minus 24y a tady mám plus 32x. Hotovo. Teďka vezmu f yx podle x. Takže mám yx podle x, takže tohle mi zmizí a tady budu mít 32y. Protože y je konstanta, x zderivuji na jedničku a zbytek se opíše. A teďka f yx podle y. Takže tento výraz yx podle y, takže mám y na druhou je 2y, krát minus 12 je minus 24y. A tady podle y, takže bude plus 32x. A poslední f y podle x a f y podle y. Tak f y podle x, takže mám minus 24 podle x, takže x derivuji, takže zůstane minus 24y. Minus 24y. No a tohle podle x, derivace x na druhou je 2x, krát 16 je plus 32x. No a y podle y, takže tohle znovu podle y, tedy minus 24x. Pardon, se upsal. Minus 24x. A tohle podle x, tohle podle y, pardon, to je 0, takže to zmizí. No a teďka já tvrdím, že všude, kde jsem derivoval dvakrát podle x a jednou podle y, tak ty výrazy budou stejné. Takže dvakrát podle x, jednou podle y je toto. Dvakrát podle x, jednou podle y je toto. Dvakrát podle x, jednou podle y je toto. Když si všimneme, všechny tyhle derivace vyšly stejně. Takže se nemusím obtěžovat s tím, že je budu všechny počítat, ale rovnou stačí spočítat jednu a všechny ostatní budou stejné. Pozor, tohle platí v teorii. Pokud se vyseknete a uděláte špatný výpočet, tak nebudou stejné samozřejmě. Proto když si je spočítáte všechny, tak aspoň budete mít kontrolu, že jste počítali správně. Kdyby některá z nich byla trošku jiná, tak víme, že jsme někde udělali chybu, takže je to dobrá kontrola. Ale obecně to bude platit, takže za předpokladu, že počítáte správně, tak vám to bude tak vycházet a nemusíte se obtěžovat s tím počítat všechny tři. To stejné, když bude dvakrát podle y a jednou podle x, tak to budou stejné derivace. Tedy dvakrát podle y, jednou podle x, to je třeba tady. Dvakrát podle y, jednou podle x je tady. Dvakrát podle y, jednou podle x je tady. Takže mám minus 24y plus 32x, minus 24y plus 32x, minus 24y plus 32x. Takže to skutečně sedí. Takže stačilo spočítat tuto a tuto, takže 4 a nemusím se obtěžovat s těmi dalšími 4, protože budou stejné. U parciálních derivací druhého řádu to platí pro ty poslední dvě, protože tohle je podle x, to musím, podle y musím, jednou podle x, jednou podle y, ty budou stejné. Což jsou samozřejmě. Takže tohle jsou parciální derivace vyšších řádů. Samozřejmě mají značné využití, až budeme hovořit o Taylorově polynomu, respektive ho tvořit, tak tam budeme parciálně derivovat do vyšších řádů, takže si s tím ještě samozřejmě trošku započítáme, ale je to stejné, jenom se dívám tentokrát na jiné výrazy a ty znovu derivuji parciálně podle x, respektive podle y. Takže pokud umíte derivovat parciálně podle x a podle y, tak ty derivace vyššího řádu je to úplně stejné. Stejně jako když jsme měli proměnou jednu, tedy ty derivace pod té funkce jedné proměnné, tak udělat druhou derivaci, třetí derivaci, čtvrtou derivaci, pátou bylo jednoduché, protože jsem stále dokola derivoval ty předchozí derivace, takže na tom nebylo nic složitého. Takže jakmile jednou umíte proces derivování, bude se vám to hodit skrz celý tenhle kurz, budeme to neustále používat, takže je dobré, abyste se ujistili, že to všechno chápete a že to počítáte celkem rychle, protože poté na to budeme nabalovat další úvahy.